ještě neříkal, jak jsme minulý týden hráli, tak to bylo v první třetině. Já jsem tam vůbec nic neviděl prostě. Bylo to takový, že prostě jsem tam měl před sebou hráče a teď mi to někdo nahrál na to, vystřelil a prostě já jsem byl vůbec, jak jsem to neviděl, tak jsem prostě to pustil. Co si o tom myslíš? No, včera jsem se ségrou byla právě nakupovat a koupili jsme si úplně super věci, víš? A tak. To moc dobrý, viď? Pane Vrchní, slečna bude platit. Čau, pokud nechcete zažívat tyhle trapasy. Přijďte 18. března na Gusto Speed Dating. Kde se tomu určitě vyhnete. Další informace o této akci najdete na facebookových stránkách Studentský klub při středisku Augustin. nebo na oficiální události Gusto Speed Dating. Tak se budeme těšit.